Výstavy Úsporné bydlení a Festival Relaxu, které proběhly o minulém víkendu na litoměřickém výstavišti, nenaplnily očekávání pořadatelů. Nízký zájem ze strany návštěvníků rozhodl o tom, že se v dalších letech bude výstava o bydlení konat jako součást jedné z hlavních výstav tržnice Zahrady Čech. Na výstavě Úsporné bydlení a její doplňkové části Festival Relaxu se odprezentovalo 90 vystavovatelů, z čehož 90% tematicky korespondovalo s tématem výstav. Obsadili tak zhruba 1500 metrů čtverečních plochy. V rámci kulturního programu, který akci doprovázel celé 3 dny, vystoupila řada kapel, Express, Litoměřice Praha, Křestýši, Rosťa Pechoušek či Odplotny Skok. Hvězdou sobotního odpoledne se stala známá česká zpěvačka Leona Machálková. Právě ona přilákala do prostoru estrády řadu příznivců českých písniček z jejího repertoáru. Představili se také Střední škola Pohoda a Střední škola pedagogická hotelnictví a služeb z Litoměřic a všechny 3 dny moderoval Kamil Bílský z Hitrádia FM. Pro zpříjemnění zajistili pořadatelé na celé 3 dny výstavy pro návštěvníky parkování zdarma v areálu bývalých kasáren. Negativním faktorem výstav byla kolize s několika probíhajícími akcemi nejen v blízkém okolí. Malý zájem ze strany návštěvníků proto na příští rok připojí téma bydlení k jedné z nejnavštěvovanějších a tematicky nejbližších výstav Zahrady Čech, jarní prodejní výstavě Tržnice Zahrady Čech. I přes nízkou návštěvnost byla totiž řada vystavovatelů se svým účinkováním na akcích spokojená a není proto důvod Úsporné bydlení a Festival Relaxu zcela zrušit. Další akce ale chystá výstaviště už v příštích dnech. Ve středu 6. května proběhne od 10 hodin na Kostelním náměstí druhá část farmářských trhů. Další nejbližší akce je Autosalon na Zahradě Čech, který proběhne ve dnech od 15. do 17. května. Na výstavu se můžou těšit milovníci rychlých vozů, nových vozů, tranzitů, karavanů, skútrů a řady dalších speciálních vychytávek. Výstava v letošním roce bude o trošičku většího rozměru, než byla ta loňská. Přihlásilo se daleko více autosalonů, to znamená, že to bude k vidění více značek nových vozů.